A první gol. Když se podíváme na ty kluky, tak ti z toho Meziříčí jsou zřejmě starší v průměru, jsou vyšší. Nebo hlavu víš. Takže 3-0 pro Velký Meziříč. Hráči Velkého Meziříčí tak tam šťouchali, že načeho přišťouchli na zem. Thank you.
takže 6-1. Ta fyzická převaha těch hráčů velkého Meziříčí je obrovská. Yeah.
bylo mnoho kroků. Těžký úkol. Takže 2 minuty. Takže vlastně do konce zápasu.